Ahoj, já jsem Xero a je tady další páteční hashtag shop, ať víte, čím si udělat radost na následující víkend. Toto video vám přináší Game Center. Nová doplňková aplikace k App Gallery stáhnutelná na všechny Android zařízení. Na Game Centru naleznete zbrusu nové hry, předobjednávky na nové exkluzivní mobilní hry, články a žebříčky o populárních hrách a speciální promo akce. Její hlavní tahák je skvěle udělaný věrnostní program, ideální pro některé z nás. Pořádný platíče. Za nakupování ve hrách postupně získáváte věrnostní odměny v podobě slevových kuponů dostupné pro všechny hry z AppGallery. Pro klejnutí musí uživatel utratit alespoň 0,01 eura ve hře, kde chce kupony použít. Čím více utratíte, tím větší a lepší věrnostní odměny získáte. Vědnostní odměny si můžete klejnout vždy první den nového kalendářního měsíce a jsou kalkulovány na základě toho, kolik jste ve hrách utratili během posledních 12 měsíců. Stačí například utratit přes 100 euro ročně, což upřímně pro většinu z nás v tankách není problém, a budete si moci tři čtvrtě roku každý měsíc vyzvedávat 40-eurový slevový kupon. Kupony klejnete přes váš účet, dále pak měsíční odměny nebo monthly rewards, záleží na jazyku vašeho game centru, Kupony, a tam vyzvednete právě ty vám dostupné. Pro jakékoliv další dotazy se neváhejte obrátit na support Discord, jenž naleznete v popisku videa. Další pátek, další hashtag shop a máme tady opět nějaký zajímavý tančeska v shopu, který by vás mohli zajímat a na který byste se mě ptali, jestli se vyplatí a proto existuje tady to videjko, tady ta videosérie, kde se všechny tady ty otázky, respektive odpovědi na tanky v shopu dozvíte. Jak už tady na začátku máme, do shopu se nám, do shopu, nebo v shopu se objevila 95 e 6 Rovnou jí můžeme začít, jestli nás ta hra teda pustí do garáže. A, ah, děkuji. Děkuji. Pardon, skoro 500 tanků v garáži dělá v rychlosti načítání svoje. No, ale hnedka tady na začátku první bundle 95 e 6 Desítkový americký kolektor, těžkej. A, ah, je to spíš takový heavy matko v balíčku za 17,5 tisíce goldů, což není vůbec špatný za desítku. Desítka, legendárka, avatar, stání, příkaz, na, příkaz na pět záhadných krabiček. Nejsou tady teda pětinásobky, což u těch balíčků většinou bývá jako hodně juicy, ale i bez, pětinásobku se tady balíček s E6 vyplatí. Pokuste jste hráč Hevin, i pokud jste hráč třeba nějaký opancířovaných medek, tak tenhle ten stroj by mohl být něco pro vás. Určitě najdete na mém kanálu spoustu kontentu s 95 6 replaye, záznamy streamů, nějaký dobrý sessions, takže určitě se podívejte, pokud byste potřebovali nějaký additional content právě na E6. Alternativa na získání E6 je koupit bedničku za 20 dolarů, kde vám na 25% ten tank padne, na 75% vám padne 7500 goldu. Takže pokud potřebujete goldy, takhle nekupujte tenhle ten balíček s tím, že chcete E6. Kupte si tenhle ten balíček s tím, že chcete goldy a můžete být příjemně překvapený, že místo goldu vám padne tank. Je to hodně subjektivní uh, balíček tady, to respektive bednička. abych bych si radši na jistotku koupil tančíka, byl bych prostě dobrý. Máme tady bedny, opět bedny, uh, bedny na Škorpiona. Toto bedny na Škorpiona, 4%, 4 drop chance a jsou tady čármy, ale za garantovaný drop, takže pokud otevřete 25 těch beden, tak máte garantovaný tank. Škorpion je jedno z nejlepších osmičkových TDček a ten tank se vyplatí mít v garáži, takže pokud se k němu nějak dostanete. No takhle, doporučuju se k tomu tanku nějakým způsobem dostat, nevím jestli úplně přes ty bedny, možná bych se radši počkal na nějaký bundle, nebo prostě bych zkusil pár, doufal, že bych měl štěstí, anebo pokud jste ochotní dát za škorpiona hodně, hodně moc, tak jenom jako popnout určitě 25 a mít ho zaručeně uh, ze škorpion šármu. Takže tak, jeden balíček, druhý balíček s bedničkama, k tomu jednomu je škorpionový avatar. Jak chcete asi, jak chcete. Pořád tady máme ještě poslední dva dny balíčky s těma garantovanýma tankama dle týru, to nás nezajímá, o tom jsme se už bavili. Co nás zajímá a to je novinka, tak je tady to předplatný. Za 3 dolary dostanete předplatný na měsíc, kde každý den se budete moct claimnout 100 goldů a 1000 free check, což v součtu za těch 30 dní dá 3000 goldů 30 3000 free check, Což za 3 dolary je já jsem to koupil, to je prostě, je, je to worth, pokud zapnete tu hru každý den, zapnete hru, flamenete a za měsíc máte nějaký pěkný zásoby do zásoby, takže tak. Shark a účko, o tom jsme se bavili už minulý videjko, takže pokud jste neviděli, tak se určitě podívejte. Ale máme tady nový bundle, máme tady nový bundle jeden jak druhý, což jako nechápu jako VG porovnává ty tanky, jako že jsou stejný, nebo jako, že jako jeden jako druhý. Každopádně máme tady za 13 a půl tisíce goldů, což je velmi dobrá částka za dva takovéhle tanky, LT a sučko 130 PM. 130 PM kový sučko je přímý konkurent Škorpionovi a tyhle dva tanky rozdělili komunitu na komunitu, která má radši Škorpa a radši sučko, nic mezi prostě, já jsem teda Škorp gang, ale to sučko je taky zajímavý, je hodně zajímavý tím, že máte otočnou věž, což každý TD, který má otočnou věž, je automa automaticky lepší než TD bez věže. Uh, je to takový trade-off. Vy máte na rozdíl od, od, Škorpa hodně pěkný kamo. Škorp má plně otočnou věž, což vy nemáte. Vy otočíte, myslím, jenom 90 stupňů do jedné strany, možná ani ne celých 90 stupňů. A ten tank rozhodně, rozhodně není špatný. Uh, máte, máte zajímavý dělo. Máte Hodně dobrý hýty, uh, docela i slušnou přesnost. Reálně, tady to sučko bych klidně i koupil, jestli chcete nějaký dobrý osmičkový stíhač, uh, třeba i na vydělávání kreditů. To sučko fakt vůbec není špatný tank. A LT432 je pravděpodobně jedna z nejzábavnějších osmiček celkově, protože vy jste lightík, podobně jako testo LT, extrémně nízký, s velmi zajímavým armorem, který dokáže díky těm úhlům uh, a díky té pohyblivosti hodně zajímavě bouncovat to dělo není nic moc, máte slabou pene, uh, máte docela jako slabý i goldy, to znamená hodně vám to, hodně jste nucen, když goldíte, tak vám to snižuje alfu, což s tím špatným reloadem vám dělá třeba pod 2000 dpm, ale máte maximálku 70, Souváte 30 a ten tank je prostě strašně zábavný na hraní. Do Dočety, vezmete dvě LTčka, anebo nemusí to být ani dvě LTčka, vezmete do dočety s nějakým třeba jiným pohyblivým tankem a drandíte po mapě a jste schopný nehrozně moc potahat. Koupil bych LTčko, koupil bych LTčko a tady ten bundle za 13,5, kde máte oba ty tanky a legendárku na sučko, anebo venkamo na LTčko, plus pěti násobky, plus dva uh, příkazy na záhadný zase, ne, na dvě uh, černý, teda na sverte všechny a tady předpokládám to též. Jo, tady taky. Uh, balíček, pokud chcete nějaký osmičkový prémiáky, tady ten balíček je velmi, velmi dobrý. Tady ty, tady to hrozivý trio jsme řešili taky v minulém hashtag shop, takže to nebudeme řešit. tady tu univerzální četu taky, ale objevila se nám v shopu T44 stovka. A osmičkový metko, je to v podstatě 44 Uh, trošičku pozměně na Ty rozdíly, já upřím, aby byl úplně upřímný, já si nepamatuju už ty rozdíly úplně přesně mezi těma tankama. Ale ten tank je něco jako ty 52, jakého jsme se bavili pár týdnů zpátky, ten tank je extrémně metou zabitej. Proč byste měli hrát 44 čtyř, stovku, když máte ve hře Progetto, když máte ve hře Buráka, když máte ve hře o tolik lepších osmičkových medek, Ačkoliv je ten balíček levný, pokud nejste sběratel, asi bych šel od toho, protože jsou prostě lepší tanky, jsou prostě lepší tanky. Evčko, tank, který má obrovský gigantický DPM, -ko. a za třeba půl tisíce goldů s legendárkou, pětinásobka, má zase nějaký avatary, nějaký tady slevičky. Ten tank je takový, řekl bych takový třeba KR Narvon na sedmičce s tím, že vám chybí gun deprese a chybí vám armor, ale máte neskutečný DPM. -ko. Vy nabíte při 3 sekundy. Nabíjíte 3 sekundy s alfou 160 a je to strašný flusátko. Jste schopni strašně v jednavej jedničkách rozbít, na, jako rozbít kokoliv na DPM. -ko. mi to je docela maximálka, ale couváte 16, což není vůbec špatný. Hele, tenhle ten tank je to sedmička, jestli jste sedmičky, jako jste jste tier 7 enjoyers, tak asi why not, ten tank není úplně špatný. Za třeba půl tisíce goldů, asi. asi, v zásadě, proč ne. 28 koncept. E, T28 HTC, byli Heavy Tank Concept, zkrácený koncept, osmičkový americký TD, který se vyznačuje tím, že vy to dělo vyklopíte fakt takhle plácnu 40 stupňů do strany. E, to znamená, že jste schopni doslova jako hrát z poza rohu. Mám taky, k tomuto tanku mám nějaký videjka, ale přijde mi ten tank jako absolutně nějaký ničím moc zajímavý. Jste hrozně pomalý, máte pohyblivost prostě T28, T95. A zase, pokud nejste sběratele, já bych asi. Já bych to nechal být, já bych to nechal být. T14, Tier 5, automaticky nedoporučuju. T14 je opravdu gerbič, jako to je fakt špatný tank, to je fakt špatný tank. A A32, opět balíček, který se dá využít, takže to koupíte, odjezdíte těch pět pětinásobků, svarmíte nějaký fríčka a A32 pak prodáte za 14 goldů. Takže samozřejmě takhle se dá, to je asi největší hodnota toho balíčku, koupit tank, odjezdit ty pětinásobky, prodat tank, máte goldy, máte frička. Takže tak, další sekce. zdroje, nevím, jestli tady máme něco nového, nic nového, opět Klasické balíčky, které známe, můžete si koupit goldy, kredity, boostery, cokoliv cokoliv potřebujete. Co se tanků týče, tak jediný co, takže uh, ještě ceny těch tanků samostatně, těch těch dvou osmiček, 8,5 tisíce za SUčko nebo LTčko, Why Not, opět říkám Why Not. Ale prostě připlatil bych si tady, kde máte komplet pětinásobky, 15 pětinásobku na oba ty tanky Kama. Takže tak. Uh, jinak tady opět nic jako novýho, Uh, nic opět novýho. Tadyhle, opět nic novýho. Klasicky otevřeme bedničky týdenní jako v každém hashtag shop. A scrollneme dolů, jestli tady něco bude. Víc bedniček na škorpiona. Ale aspoň fajn, že jsou ty bedničky na škorpa za goldy, že pokud se vám válí zbytečně moc goldů, tak to můžete zkusit, nepotřebujete utrácet neskutečné množství penězí. Tak to je klasicky nějaký bedničky, <laughs> takže kdyby, kdyby někdo kdyby někomu chyběla gamba, tak se refreshle má poslední 21 hodina na kupeníček. Takže tak. Dobrý, uh, takže tohle by byl teda páteční hashtag shop. Napište mi do komentářů, do komentářů to, co se vám nejvíc líbilo v tom shopu, případně co jste koupili. Já doufám, že se užijete se svými novýma přírůstkama do garáže hodně srandy přes víkend a vidíme se u nějakého dalšího videa, dalšího streamu anebo u příštího pátečního hashtag shop. Kým moc, mějte se a zatím ahoj.